Takže krásný den, přátelé, do třetice všeho dobrého. Já vás zdravím všechny tady u toho živýho livestreamu. Dneska jsem neměl v plánu nic vysílat, ale díky vytrvalosti, houževnatosti a dá se říci i drzosti, kterou měl člověk, kterýho jsem si dneska pozval, tak jsem se rozhodl, že natočím to video. A dneska tady budu mít hosta Petra, Péťu Háka, se kterým jsem se seznámil vlastně před 3 týdny na mém semináři Poznej sám sebe, kde si mě vzal stranou a natočili jsme spolu nějaký kratší video na jeho Instagram. A vlastně povídali jsme si chvilku a domluvili jsme se na tom, že dáme spolu nějaký liveko, až se vrátím z Čech. No a já jsem se vrátil z Čech a nějak neměl jsem nějak náladu a takhle. Ale Péťa prostě nedal. Nedal se odbít a pořád mě otravoval. Až dneska jsme si zavolali a řekli jsme si OK, tak dneska dáme video. Takže Péťo, já tě teď tady přizývám. A Péťa je zajímavý kluk. Péťovi je 21 let a pracuje na sobě. A Péťa ví. Takže uvidíme, co nám dneska řekne a co z Péťi vypadne. A těším se na to. Jsem sám zvědavý, protože se mi líbí, když lidi už v takovém věku vědí, jsou probuzení, otevření. A seminář Poznej sám sebe je vážně seminář, který je víc do hloubky. A není to jen tak pro někoho. Je to prostě pro lidi, kteří fakticky chtějí jít do hloubky sebe samých. A to se mi líbí. Protože když taková ta mladá generace začne na sobě vážně pracovat a začnou být svobodní už v takovém mladém věku, tak potom ta budoucnost bude úplně jinak vypadat. Čau Péťo, zdravím tě. Takže ahoj, taky zdravím, čauko všichni. Doufám, že to plně funguje. Krásně to funguje. Takže skvělý. Ahoj, já vás všichni zdravím. A jak se daří, Pepo? Jak se máš na začátku? Mně se daří fakticky skvěle. Dneska ráno mám už za sebou jogu, mám za sebou meditaci, mám za sebou skvělou posilku dneska a cítím se fakticky tvrdě, spevněně, uvolněně, odpočatě. A těším se, co dneska bude, jaký den dneska bude a taky se těším. Slyšel jsi o tom, co jsem říkal na začátku? Ne, neslyšel. Jak vzniklo neslyšel. Tohle video? No, povídal jsem o tom, že tady to video vlastně vzniklo na základě tvojí vytrvalosti, houževnatosti a taky drzosti. To, že si prostě mě, že nenechal si se odbít prostě a to se mi líbí, to se mi hodně líbí, protože spousta lidí si se mnou něco domluví, ale nějak nemají, nechci říct koule na to, ale prostě nějakým způsobem ano, jo, půjdeme na kafe, uděláme tohle tamto a natočíme video a uděláme tamto a nakonec nic. A pak ještě vlastně čekají, jestli já se jim ozvu. Ale tím, že mám hodně toho, tak se neozvu. A čas utíká a letí. Ale ty prostě, přesně tak to mám, já jsem ten samý. Já dělám to samý. Když něco fakticky chci, tak ne pro mě znamená možná ano. A to znamená, když ti dneska někdo řekne ne, tak to neznamená, že normální člověk to vzdá. Tak, jak jsme učený. Ne, znamená ne. Ale člověk, který je fakticky vytrvalý, houževnatý a nenechá se odbít, tak půjde dál a bude se ptát, dokud prostě nebude ano. A to se mi líbilo na tobě, proto vzniklo tohle video a proto jsem tady. Takže řekni nám něco o sobě. Já sám nevím. Skvělý, přesně jak říkáš, Pepo. Něco o sobě, takový svůj jakoby kratičký příběh. Takový jakoby malý uvědomění je to, že vlastně asi před 3 rokama jsem vlastně ukončil studium, co znamená, dělal jsem kuchaře a čišníka v jedné škole v Kutné Hoře. Vlastně úspěšně jsem tuhle tu školu dokončil a řekl jsem si potom, co pak. A z ničeho nic, prostě musel jsem nastoupit do práce, protože jak si v dnešní době bez peněz to nejde. No a tak vlastně odešel jsem ze školy a šel jsem pracovat do jedné české jakoby restaurace v Kutné Hoře. A tam, co si budeme povídat, prostě 12-16 hodin denně v práci. A nějak mě to jakoby moc nenaplňovalo, málo peněz a tak dále. No a jednoho dne jsem si řekl prostě dost, takhle už dál to nechci. A napadla mě myšlenka, že chci od života něco víc než jen přežívat. A tak prostě z ničeho nic jsem prostě skončil v té práci. A veškerý svoje ušetřený peníze jsem investoval do toho, že jsem si vlastně koupil svoji první letenku a odletěl jsem vlastně do Paříže. Úplně z ničeho nic. Měl jsem peníze jenom tam a peníze zpátky.
a vůbec jsem nevěděl, co bude, ale moje vlastní přesvědčení mě hnalo k tomu, aby jsem si prostě uskutečnil svoje cíle, sny a vize. No a díky tomu vlastně jsem učinil tohodle toho kroku. No a z ničeho nic jsem prostě odcestoval do Paříže a tam jsem obešel asi 50 nebo lépe řečeno 100 restauračních zařízení a do jedné mě vzali a tam vlastně jsem začal pracovat. A pracoval jsem tam asi rok a úplně skvělý peníze, skvělý zázemí, jako docela mě to bavilo, ale potom jakoby Česká republika neprodloužila pracovní vízum, tak jsem se vrátil do Česka, no a začal jsem prostě, lépe řečeno, úplně od začátku, jo, a teď se prostě věnuju tomu, co dělám, co znamená, miluju osobní rozvoj, miluju se neustálý jakoby rozvíjení, dělám, co mě baví, co mě naplňuje a myslím, že to je to hlavní, co v životě prostě člověk chce. Takže tak, na začátek. Co tě teď živí třeba? Teďka momentálně jakoby pracuju ještě na půl, ale mám příjmy samozřejmě i z jiných věcí malinko a teď se vlastně zabývám i podnikáním. Takže tak. Super, jaký to je podnikat v Čechách takhle v mladém věku? V mladém věku těžko říct, no. Lidi na to mají jakoby odlišný názory, ale samozřejmě lidi strašně, dle mýho názoru, hledí na ten věk. Je už mladý kluk, moc jakoby nevěřej těm mladým lidem, ale je to prostě o tom, jestli člověk chce nebo nechce. Člověk musí něco obětovat pro to, aby uspěl. To určitě. Není to nic jednoduchýho. Ok. Říkáš, že tě baví osobní rozvoj? Tak co tak jde, nebo kdy jsi vůbec tady na to přišel, na nějaký osobní rozvoj? Co pro tebe znamená osobní rozvoj vůbec? Jasně, přišel jsem na to asi tak před rokem a půl a to díky tomu, že nechci stát jenom na jednom místě a že se neustále chci zlepšovat, rozvíjet ve věcech, které právě momentálně dělám a nějakým způsobem se posouvat, protože nechci celý život stát na jednom místě a díky tomuhle tomu vlastně poznám nový lidi, učím se neustále nových věcí. A neustále do hlavy si dávám prostě nový a nový uvědomění, který mě neustále posouvá dál. A strašně mě to baví. Takže tak. A nějaký mentory, nebo co sleduješ, nějaký lidi, nebo co děláš? Čteš knížky? A... Jasně. No byl jsi na mém semináři, tak asi na semináři jezdí. Jo. Tak v první řadě i tebe, Pepo, ale samozřejmě taky čtu knížky, neustále se vzdělávám, jak třeba po internetu, na YouTube a tak dále. Ale třeba mezi dobrý knížky, které jakoby teďka momentálně čtu, jsou třeba Lídři jedí poslední, Čtyři dohody, Chudý a bohatý táta a tyhle ty knížky mi taky zase daly jiný to uvědomění do toho života. A strašně mě to baví. Se líbí, že fakt tady v tom věku už takhle jsou lidi, ale to nejsi jenom sám. Jsou lidi, kterým je třeba 13, 14, který mám, který jsou v online kurzech a to je potom úplně síla. Ale tohle je taky síla, když ten je takový uvědomění, že to jde a ono to ukazuje, protože třeba já jsem v tom už tak nějak zablihnutý a spousta věcí je pro mě takovou samozřejmostí dneska, ale vím, že prostě člověk, který začíná, nebo člověk, který je v tom třeba chviličku, tak to je potřeba taky zmiňovat, protože spousta lidí si třeba potom už vidí jenom ten úspěch, tu třešničku na dortu nebo ten vrchol, to, že prostě, já nevím, člověk jezdí v autě, nebo má se dobře, má barák, má se dobře, no. Ale nikdo nevidí tu cestu. To, co ten člověk musel udělat pro to. A to je dobrý právě, když lidi zmiňují i takové ty věci, ten začátek a tohle to všechno. To se mi líbí. A no, co třeba, jak je to k tomu vedlo, aby si mě vůbec jakoby kontaktoval takhle, takým způsobem? Jasně, tak první ten prvotní impuls byl, že jsem tě vlastně objevil na YouTubeku. Jo, což znamená, hledal jsem nějaký tyhle ty osobní rozvoje a něco, co mě zase posune dál. A zhlídnul jsem všechny tvoje uvědomění jakoby videjka, jo. A vždycky v každém tom videjku jsem se prostě neskutečně viděl. Vždycky každý to videjko mi něco zase dalo a posunul zase o nějaký ten krok dál. No a vlastně díky tomuhle tomu jsem na tebe narazil a pak z nenadání. Ty jsi nadával na Facebook nebo na YouTube, že budeš mít seminář v Praze, tak jsem vůbec neváhal a řekl jsem si, proč ne. Když ne teď, tak nikdy. Jo? A to byl vlastně ten prvotní impuls, proč vlastně ne. Jo? A o tyhle věci se zajímám, takže z tohoto důvodu jsem vlastně přijel, dorazil
A neskutečně mi to zase posunulo o jiný level zase někam jinam. Jo, protože skvělý uvědomění, úžasní lidi okolo sebe, prostě 100 lidí v sále, jo, a to ti dodá takovou energii, takovou prostě inspirativnost, jo, že fakt prostě ty lidi tohle to zajímá a chtějí se neustále posouvat a takovýhle lidi chceme mít okolo sebe. A takovýhle lidi doslova vyhledáváme. Super. A pak prostě asi po dvou nebo po čtyřech hoďkách tam byla nějaká přestávka a přišel jsem za Pepou, oslovil jsem ho, dali jsme se nějak do řeči a nějak hezky jsme popovídali. A pak jsem se Pepi zeptal, jestli spolu natočíme videjka na moje jakoby Insta stories, na můj Instagram. Pepa řekl úplně jo, v pohodě, super. Tak jsme natočili nějaký ty videjka a pak jsem se Pepi zeptal, jestli bychom spolu mohli natočit právě takovýhle livestream. A říkal, jo, super, v pohodě. A teďka tady právě spolu sedíme na tomhle tom livestreamu, takže za mě úplná bomba. No to a jsem měl se... bych tomu ono dodal, povídej. Že prostě člověk se nesmí bát zeptat. Jo, že prostě když se člověk nezeptá, tak nezjistí. Nejhorší, co vám člověk kdy může říct, je ne. A to ne prostě není navždycky. A naprosto, dle mýho názoru, tím člověk nemá naprosto co ztratit. No. Krásně si to řekl. Krásně si to řekl, protože spousta lidí si myslím, protože tady ten vývoj, který ty jsi měl, to, že jsi mě sledoval nějaký videa a potom jsi přišel na seminář, to má spoustu lidí. Ale mně se líbí tady to, že tady ta mladší generace jsou taky střelci. Fakticky každý den dostává nějaký nabídky na nějaký, já nevím, na nějaký multilevel nebo na nějaký zajímavý nabídky nebo já nevím, na nějaký příležitosti finanční. Ale málo kdo umí komunikovat. Jakoby, jo, a takovým tím stylem. No to je jedno. Každopádně se líbí u tebe prostě, jakým střeleckým stylem si to udělal. Proto seš tady. Že prostě, jo, jdeme do toho, přišel jsi za mnou, přes tam bylo 100 lidí a každý chce se bavit. A ty si mě vemeš na stranu, pojdeme tady na Instastories a potom, hele, uděláme video. Řeknu, jo. A potom vlastně jsem tady a ty mi voláš a píšeš a já to nemám náladu. A ty stejně voláš a píšeš a voláš a píšeš. A řeknu, jo, zrovna zvednu to a hned se domluvíme. Dneska jsem šel vlastně do posilovny. Zapnul jsem si data, protože to vypínám večer. Jasně. No a nějak kolem 9. jsem si zapnul data. A teď najednou boom a ty voláš. A mám, jo, zvednu to a jo, hele, tak jo, tak dobře, dneska za pár hodin jdu do posilovny, tak potom zauděláme video. A to je přesně ono. V tom životě je to úplně stejný. Tak jak se chováš jakoby k takovým situacím, tak se chováš i k tomu životu. A když člověk fakticky chce být úspěšný, chce být zdravý, chce být bohatý, chce být šťastný, chce žít v hojnosti, tak je potřeba něco pro to udělat. Ale když jakoby jednou v životě slyšíš ne od někoho a hned tě to zastaví, tak je to tak i v životě. To znamená, pokud ty máš nějakou cestu nebo nějaký cíl před sebou a už ta první překážka tě zastaví, no tak ty se ani nevydáš na tu cestu. A to je přesně ono. Je potřeba být v tom životě střelec. A musíš si jít za tím. A proto já tohle z toho oceňuji. Moc, moc, moc. A doporučuji to každému, proto jsi i tady na tom videu, aby to ty lidi věděli, protože fakticky je potřeba být drzej v tom životě. A ještě v dnešní době, kdy lidi nemají čas, ale hezky drzej. Ne takový jako přesvědčování, ovlivňování, ale prostě s pokorou a s tím chtíčem. Protože já si myslím, že každý člověk tohle ocení. Každý člověk, který něco dokázal, ocení tenhle přístup, protože já v tom vidím sám sebe. Já v tom vidím sebe a to, jak já dělám to sami, když fakticky něco chci a budu tam, budu tam, budu tam a budu do toho šťourat, dokud prostě se to nepovolí a nepůjde to, pokud to doopravdu chci a souzní to se mnou s každou buňkou mýho těla. Takže takhle, takže tohle je něco o tom, jak vystoupit z komfortní zóny a jít si za tím svým cílem. Mm-hmm. A co strachy? Co strachy? My jsme probírali strachy na semináři, lámali jsme šíp krkem. A jasně. Co ty a strachy? Strachy. Každý má přirozeně strach, co si budeme povídat, že jo, ty, já, prostě každý, kdo se kouká na tohle ten livestream, ale já jsem se ty strachy naučil porážet tím způsobem, že vlastně dělám věci, ze kterých mám největší strach, jo, a tím pádem porážím ty strachy. Někdo má strach třeba šáhnout na pavouka, tak prostě ten člověk jde a šáhne na něj a tím porazí ten strach, jo, a jsou prostě dva typy lidí. Jeden typ člověka, který prostě zůstane stát na tom místě a nepřekoná ten svůj strach, nevíde lépe řečeno z té komfortní zóny, a nebo člověk, který prostě jde naproti těm strachům, aby nějakým způsobem porazil. A když člověk porazí ten strach, tak vlastně mu to už pak přijde úplně normální, jo? Nebojí se prostě ničeho, čeho se dřív bál.
A ten strach jsem porazil tím způsobem, že jsem právě začal dělat všechny tyhle ty věci. Co znamená, dřív jsem měl strach takhle si třeba sednout před kameru. Jo, dřív třeba natáčet videa na Instastories, který teďka natáčím denně, strašně mě to baví. Dřív jsem se bál prostě komunikovat s lidma, přidávat nějaký svoje fotky, jak na Facebook nebo na Instastories. Jo, a tohle to všechno jsem překonal díky tomu, že jsem to vlastně začal dělat. A třeba to komunikace s lidma. V dnešní době třeba jdu po ulici, když to řeknu blbě, líbí se mi nějaká hezká holka a jdu za ní a prostě ji oslovím. A zase jsme u toho. Nejhorší, co ti ten člověk může říct, je ne. Jo? A tímhle tím se furt naučím, nebo učím se neustále porážet ten strach. A teďka už prostě z čeho mám strach, tak si vždycky vytyčím nějaký ten cíl nebo tu vizi a jdu naproti tomu strachu, aby ho překonal. A dělám proto všechno, co je v mých silách. A pak se člověk cítí úplně skvěle. Jo, protože pak najednou mu dojde to uvědomění, že to vlastně nic není. Jo, někdo se bojí třeba skočit z letadla. A kdo ví, co ještě? Jo, každý má prostě ten strach přirozený. Ale porazí toho jedině tím, že tu věc danou budete dělat. Takže tak. No, řekl si to krásně. A hlavně ono to jsou maličkosti, že jo? Třeba jenom někoho pozdravit, oslovit, někoho obejmout. Samozřejmě. Někomu jenom říct, mám tě rád, nebo třeba, já nevím, zavolat někomu, jo, a to je přesně ono, co vlastně pak podporuje i tvoje sebevědomí a tvoji sebelásku. A naučíš se tohle, jak ty říkáš, strach z odmítnutí. To je, já si myslím, že to je velká síla. My se často bojíme toho odmítnutí, ale zrovna včera jsem, nebo včera, mám tady připravený citát, který jsem si včera připravil, přečetl v jedné knížce, nebo jsem ho slyšel, v jedné suprový knížce. A tam to bylo, že nemusíme být dokonalí, nemusíme být ani dobří, ale stačí, když to zkusíme. A už to, že jsme to zkusili, tak vlastně to nás staví před 85% lidí kolem nás. A to je prostě úplně pravda, protože většina lidí, což je fakticky až 85% lidí, to nikdy neskusí. Díky tomu strachu, že se bojí. Strach ze selhání, strach z toho, co si o mě budou myslet ostatní, strach z toho, co když to nevyjde, strach z toho, co a bla, bla, bla. Takže fakticky je potřeba začít někde u těch malých strachů a ono to není bojovat s tím, ale ono třeba jsme byli malí, ale když jsme se pavouka a od té doby se bavíme celý život pavouka, ale přitom to je zvíře, stejně tak jako pes, stejně tak jako kočka, stejně tak jako myš, je to jenom zvíře, pavouk jenom je, není to něco špatného. A to je potřeba si uvědomit, ten pavouk tady není proto, aby tě strašil. Takže fakticky si na něj šáhnout, pohladit si ho, pochopit ho a najednou bum, strach z pavouku mizne. Tobě se uleví, cítíš se dobře, můžeš se posunout o další levej dál, protože máš se sebe dobrý pocit a přestane tě něco blokovat, nějaký chlupatý pavouk, protože když uvidíš pavouka, tak nic. A to tě osvobodí. A takhle se posouvat, posouvat, posouvat. Až nakonec jsi tak svobodný, že si můžeš dělat, co chceš, kdy chceš a budeš dělat to, co tě baví, to, co ti dělá dobře a tak dále a tak dále. Přesně tak. Takže takhle nějak, no. Chtěl bys ještě něco k tomu říct? Určitě. Abyste se prostě zbavili těch strachů a dělali prostě ty věci, ze kterých máte největší strach, ať už je to cokoliv o těch maličkostí, jak říkal Pepa. Prostě nebát se toho a když to neuděláte teď, tak prostě nikdy. Když to uděláte teď, tak prostě překonáte tu svoji komfortní zónu a když ne teď, tak prostě bude se to s vámi táhnout prostě do konce života, nebo kdo ví, jak dlouho. Jo, do té doby, než to odblokuješ, ten strach, no, tak se to bude táhnout. A je to jenom čistě na vás. Vyžijete svůj život, někdo jiný ho za vás nežije. A tohle je důležité si uvědomit. V první řadě hleďte sami na sebe a porážíte ty strachy. Nebojte se toho. To je krásný. Když to dokážou jiní, když to dokážu já, když to dokáže Pepa, tak to musíte dokázat i vy. A všechno to jenom o hlavě. Správně si to nastavit v té hlavě a jít si naproti těm strachům. A já pevně věřím, že to všichni dokážete, protože všechno je to jenom o té hlavě. Stačí fakt jenom chtít a udělat ten první krok. Se mě hodně těší, že já třeba v tvých časech, v tvým věku, jsem byl v Anglii a pracoval jsem v pekárně. A ještě jsem vůbec nevěděl, co to znamená osobní rozvoj. Nevěděl jsem, co to znamená knížky, nevěděl jsem, co to znamená seminář. A
nějak jsem byl smířený s tím, že OK, já jsem vždycky věděl, že nějak budu úspěšný, ale nevěděl jsem jak. A teď vy tady máte normálně návody, máte tady manuály, máte tady všechno. A teď, když si to představíš, tak ty jsi v mém věku a tohle to už víš, taková moudrost, která z tebe jde. A to je nádhera. To máš to krásně našlápnutý. Skvělý. Takže jen tak dál. Richard píše, děkuji pánové, mám vás rád. To je krásný, taky tě máme rádi, Ríšo. Skvělý, taky zdravím. Takže jen tak dál, jen tak dál. Je to fakticky práce, každodenní práce na sobě. Mě to, a práce, ne práce, je to takový, je to hobby. Pro mě je to životní styl, na který jsem si zvykl a prostě mě to baví. Pracovat na sobě, ať už na tom fyzickém těle, nebo na tom mentálním, na tom duchovním rozvoji. Vyrovnávat to, cítit tu rovnováhu a cítit se prostě šťastně. To je můj takový cíl a je to fakticky životní styl a moc, moc mě to baví. Ale je to každodenní práce. Týden prostě sjedeš, týden nebudeš meditovat, týden nebudeš posilovat, týden budeš číst hovna s prominutím, no a budeš hovno. Za týden. Přesně tak. Desítky let prostě pracovat na sobě. A za týden se to sjede. Ono je jednoduchý spadnout do těch starých kolejí. Takže takhle, chtěl bys si ještě něco říct na závěr? Něco odkázat lidem něco, nebo co bys si chtěl takhle říct? Třeba, kdyby si viděl sám sebe před třeba, dejme tomu, v 15 letech, co bys si řekl sám sobě? To je krásná otázka. V 15 letech jsem vůbec neviděl, co to je osobní rozvoj, co to je třeba podnikání, co to je třeba práce. Jo, ještě jsem žil vlastně tím životem, že vlastně chodím do školy, nic mě jakoby v tu dobu ani nezajímalo, neřešil jsem prostě tyhle ty věci, které řeším teď. A prostě obrovsky mě to posunulo a to jen díky tomu, že jsem se začal zajímat o tyhle ty věci. Jo, a prostě za mě úplně od 15 let do mých teďka aktuálních 21 je to neuvěřitelný skok. Jo, a po všech stránkách, třeba po vyjadřování, chování a je to strašně moc, jo. Člověk si to za tu dobu ani moc neuvědomí, ale prostě ten progres na sobě pociťuju, cítím ho a každou vteřinou, každým prostě okamžikem, každým dnem se neustále posouvám a důležité je, že to ten člověk na sobě cítí, jo, že něco dělá dobře a když to vnímá i to okolí, i ty lidi, takže je to úplně skvělá podpora a... Dobře, dejme tomu, že teď vidíš Péťu, který mu je 15, sám sebe, a co bys mu řekl, co bys mu odkázal? Co bys mu řekl? Začni pracovat sám na sobě, vykašli se na věci, které nedávají smysl, začni trošku žít život a... Ono to takhle těžko říct, jo. Tak co bys si mu předal, víš co, z toho, z těch zkušeností, který máš? Jasně. A vidíš tak, teď tam toho, třeba já, kdyby jsem viděl sám sebe ve 21 letech, tak by jsem mu jenom řekl, nebo by jsem řekl sám sobě, prostě neboj se ničeho, dokážeš cokoliv chceš. Cokoliv chceš mít, tak se jenom zatím jdi. Dokážeš cokoliv. To je asi jediné, co bych si odkázal. Jasně. Skvělý. Tak jo, hele. Peťo, já ti děkuju. Fakt super povídání. Myslím si, že to, jaký jsi ročník? 97. Ty jo. To je nádhera. To je nádhera. Super. Krásný uvědomění. Děkuju. Jinak každý z nás jsme jak žákem, tak učitelem. Úplně každý z nás se neustále učíme, ale taky učíme ostatní lidi. Takže já tady to mám obrovskou pokoru. Já mě dneska přišlo spoustu uvědomění, takže ti děkuju. A jsem rád, že jsme tohle z toho video udělali. Taky tak, nápodobně. Super. Super. Jenom dodám, tak dál. Moc si to vážím, že jsem tady mohl být na tom live streamu, což je úplně super, jak Pepa říká, neustále se učíme. Jo, Pepa ode mě, já od něho. A o tom to celý je. Jo, neustále se vzdělávat, posouvat se ze sebou nějaký ten krok dál. A o tom to celý je. Určitě. Jo, takže já bych vám všem popřál krásný zbytek dne. Ať se vám daří, ať si plníte svoje sny, cíle, vize. A hlavně, ať vás nic nezastaví v tom životě. Jo, vždycky běžte si za tím, co chcete. A nekoukejte na druhýho, koukejte sami na sebe, co vy vlastně pociťujete, co vlastně chcete. A běžte si za tím a nenechte se od tím nikým odradit. Běžte si prostě za svým snem a žijte svý sny. Super.
Děkuji. Já k tomu nemám co dodat. Díky všem, že jste sledovali tohle video, ať už ze záznamu nebo live. A mějte se nádherně. To je všechno, co vám asi chci odkázat. Díky. A uživejte života, uživejte víkendu, uživejte dne. Čau zatím. Ahoj. Mějte se hezky. Ahoj, čauko. Čau.